Ale co, kariéra? Nechce, aby šli na vysokou? Ne, podle táty jsou to vyhozený peníze. Říká, že když je farmaření dobré pro něj, je dobré i pro ně. A co ty? Jak to, že ty jsi šla na vysokou? No, být tatínková holčička sebou nese jisté výhody. Sejdy, teto Trudy! A jak ráda tě vidím. Vypadáš skvěle, skvěle jako vždycky. Taky tě ráda vidím, chyběla jsi. Teto Trudy, tohle je James. James je teta Trudy. Moc mě těší. Ty bláho, co to máš na sobě? Kam jsi myslel, že jedeš do opery? Večer budu dělat tvarohový koláč, můj oblíbený. Fajn, kde je táta? Jel do města na schůzi. Na jakou schůzi? Ty takzvaní ekologové chtějí udělat v našem okrese národní park. Dneska o tom má rozhodnout USP. Co je USP? Úřad pro správu pozemku. Je to hrozné. Nikdy jsem neviděla kábla tak rozčíleného. A co je špatného na národním parku? Jak to myslíš? Všechno je na tom špatné. USP je národní agentura, která reguluje povolení k pastvě, tedy mimo jiné. Naše stáda jsou na státní půdě. Pokud ji přemění na národní park, nebudeme tam smět pást. A tenhle ranč skončí. Potřebujete dobrého právníka. No. Víš co, miláčku, co kdybych tě nejdřív provedla po ranči a pak si půjdeš na chvilku lehnout. Dobrý nápad. Fajn. Nezapomeň, děvče, James bude spát v ložnici s Travisem. Ano, my víme, teto Trudy, už si k němu odnesl věci. Mimochodem, Clint volal. A, díky. Tak tohle je obývák. A na tom obrazu je máma. Kreslil to Jake ještě na střední. Páni, to je úžasný. Je moc hezká. A kdo je ten Clint? No. Spolužák ze střední. A pořád se stýkáte? Ne. Jak tedy víš, že si přijde? Teta Trudy mi nikdy neodpustila, že jsem se s ním rozešla. Má slabost pro velké kovboje.